Jako první film jsme vybrali snímek od režiséra Roberta Zemekise, který je natočen na motivy stejnomenné knihy. Dobrý den. Poprosím jednu stupenku do první řady, prosím. Tady jsou lístky, Tento velice úspěšný film byl natočen v roce 1994 a vydělal bezmála neskutečných 668 milionů let. Dobrý den. Tak. První řada. Děkuji. Naschledanou. Hlavní roli ve filmu stvárnil Tom Hanks, který za svůj skvělý výkon dostal i sošku Oscar. Tak co? Už víte, jaký film máme na mysli? Že ne? Dobře, máme pro vás ještě nějaké nápovědy. Jasně, je to Forrest Gump. A my vám přejeme příjemnou zábavu při našem trošku modernějším zpracování tohoto geniálního snímku.
cizí měsíce. Pršelo ty v noci.
Thank you.
oknem na niečo. You got to get it.
We like the youth in the 80s. Konkrétně v městečku Obidos. Dobrý večer, i ode mě je teda úplně neskutečný plexiglas tady, to je fakt jedno velké wow. Abych se vrátila k tomu mistrovství, tak my jsme se ho náramně užili a doufáme, že i s ostatními dětmi, mladšími, se jednou na takové krásné mistrovství budeme moct podívat, budeme dělat všechno pro to, aby ano. Každopádně, co bychom teďka chtěli? My bychom chtěli složku La Familia, kterou jste viděli, nebo vidíte stále na obrazovce, pozvat sem nahoru, abyste je všechny viděli a mohli jim zatleskat za tu vlastně skvělou reprezentaci, kterou oni odvedli. Takže já to vezmu podle jmén. Já jsem si udělala tahák, abych to nikomu nezapomněla, jak mi to snad odpustíte. Takže jako první, Nelča Bartová. Nelča Faltová. Rozi Hotmanová. Anička Jejčovská. Aniška Ješitová. Barča Kočerová, Veru Kulhánková, Tínka Kulhanová, Tínka Týčková, Míša Machová, Adri Malá, Natálka Vaničková, Miuška Nacházelová, Anička Nováková, Lenička Ondráčková, Anička Pečená, Kára Pekárková. Tomáš Pole, Viděný chlap! Tereska Černá, Tereska Suchánková, Leonka Šimůková, Baruška Štejnerová, Eliška Vondrová a Veru Hotýchková. To jsou naši šampioni. Naši čtvrtí vícemistři světa. My vám chceme hrozně poděkovat za úplně tu nejlepší reprezentaci naší taneční školy, města Česká Lípa a hlavně celé České republiky. Děkujeme. Tak a my jsme
připravili takový malý dáreček. Tak nám ho dovolte vám rozdat, prosím. Dostanete krásný kufr, každý s vaším jménem, abyste si je nespletli. A doufáme, že vám udělá radost a že se nám společně bude cestovat ještě lépe než doposud, i když to bylo úžasné a ještě jednou moc děkujeme. Takže, já bych chtěla říct pár já bych chtěla jenom poděkovat, nebo říct velké díky hlavně tady naší hlavní vedoucí Kateřině, protože si myslím, že bez toho bychom to nezvládli. Takže děkujeme, prosím, podle pro Kateřinu celého zařízení. A ještě by nám chtěla být pár slov na skupinu. Já bych se strašně moc chtěla poděkovat hlavně našim trenérkám, že jsme to vlastně celý zvládli, že jsem si nikdo nestratil tam. A díky bohu. Za celý teda Lat Familia moc děkujeme za to, že jste nám to vlastně mohli poskytnout. Děkujeme! Děkujeme ještě naší mluvčí za Lat Familia skupinu za krásná slova. Tak jo, my už to dál nebudeme zdržovat. Tak můžete odejít Lat Familia. A my se pustíme vlastně do, řekněme, druhé půlky našeho programu, které zase začne videem. A uvidíte další zpracování filmu. Tak se hezky bavte, doufám, že se vám to zatím líbí. Děkujeme. Druhý film, který uvidíte v našem podání, je kniha Zmíry. Tento film jsme vybrali hlavně kvůli knížce od autora Radiáka Kiplinga, která jistě provázela dětství nás všech a na jejíž motivě byl filmový snímek zpracován. Teď je Šerchán, kraj taká, medvěd Balu a v neposlední řadě samozřejmě hlavní hrdina, chlapec Mauglí, který byl vychovaný v džungli velčí smečkou. V tomto příběhu se skrývá tolik síly, moudrosti, přesvědčení a poučení, že v něm jistě může najít to své každá věková skupina. Téma džungla je nám zároveň dost blízké,
Měli jsme ho totiž i jako téma na našem letošním letním soustředění, kde jsme se na rytmy z džungle, zvuky bubnů a celé tropické atmosféry v moderním hudebním pojetí učili nové kroky a taneční vazby. Tahle hudba je taková naše krevní skupina. Proto prosím přijídejte složku Skittles Pro, Nimso, Crazy Rose a La Familia a nechte se unášet v rytmu džungle do hlubokého pralesa mezi divoká zvířata, tropické rostliny a domorodce. Kdo ví, najdete v naší choreografii i příběh o holčím chlapci? To, jak si ji vyložíte, je jen a jen na vás.
kolegové. Nyní přijdou na řadu úplní začátečníci, ale pozor, v úplně jiném tanečním stylu. Je to taneční styl contemporary pod vedením našich domčí. Tomuto stylu se věnujeme velmi krátce, tudíž uvidíte úplně první vystoupení těchto tanečníků a stylu contemporary. Bohužel nám ale hodně dětí z této složky onemocnilo. A tak vás prosíme o ohromnou podporu těchto bojovníků. Přivítejte je prosím velkým podleskem! Oh,
s vámi byl vaše kontemporary. Jsou to všichni. My se blížíme do finiše. A kdo už naše show naštěvo víckrát, tak ví, že tady probíhají takové jako děkovačky. A já bych sem na pódium pevně ráda pozvala naši paní starostku, inženýrku Jitku Wolfovou. Můžu vás požádat, prosím, o pár mrvých slov? Já vás moc vítám, paní starostko. Moc vážíme, že vždycky pozvete, přijmete naše pozvání a že tady můžete být sám. Krásný večer. Hádejte, proč tenhle ten klobouk mám v ruce. Nejenom proto, že byl tady pod pódiem a že samozřejmě ho chci vrátit, ale proto, že před vámi všemi takhle smekám. Bylo to úžasné. Chci neskutečně poděkovat za pozvání a jsem hrozně ráda, že to vyšlo na neděli, protože někdy se to potkávalo s našimi zastupitelství a člověk nemohl dorazit a vždycky mě to neskutečně mrzelo. Potom chci poděkovat za neuvěřitelný zážitek. Tanečníci jsou prostě perfektní, já si to užívám. A něco teď řeknu a můj muž se na mě nebude zlobit, protože můj muž má náročné zaměstnání a ne všude může být se mnou. Já říkám, pojď se mnou, je to perfektní. Tak dneska přišel a po prvních dvou tady představení jsme se tak na sebe podívali a on dělal. A to znamená, že je skvělý. Já musím říct, za ty roky, co se s vámi potkávám, tak je až neuvěřitelné, jak děti dospívají. A nejenom, že z malých holčiček se stávají slečny a ze slečen malé dámy a z kluků prostě z těch chlapečků, kluci a potom mladí hoši, mladí pánové, tak oni neskutečně vyspívají i tanečně. A když se s nimi potkávám i v ulicích, prostě při některých akcích, tak si je pamatuju a je to fakt strašně krásné. A děkuju opravdu, jste skvělí. Vám rodičům bych chtěla neskutečně poděkovat za to, že dáváte dětem svoji podporu. Ono tady padlo hned v začátku, ale bez vás by to opravdu nešlo. A já vím, že to je náročné, ono prostě věnovat ten čas tomu všemu těm přípravám určitě jednoduché není. Ale tomu bych chtěla opravdu, opravdu hrozně moc poděkovat. A když tady v začátku zaznělo naše, vaše děti, tak přesně bez toho by to nešlo, protože kdybyste ty děti nevzali za své, tak by takovýhle výsledek nikdy nebyl. Takže neskutečné poděkování trenérkám Kateřině Kohoutové a všem, kteří se toho věnují. Opravdu velká úcta. A milá Kateřina, děkuji vám za všechno. Děkuji za krásnou reprezentaci našeho města. Děkuji za to, jak jste uspěli v Portugalsku, je to krásné. Věřím, že město prostě je připraveno, ne věřím, jsem o tom přesvědčena, že město je připravené vás podporovat i nadále a prostě opravdu, no, to si pak řekneme. Děkuji. Děkuji moc, to všechno. Úžasný. Dneska i pro vás. A jdeme vlastně po čtvrtého. Dominika tady není, tak já tu květinu. Už jde. Dominika tady je. Květina, 7 let. Já, Dominiko, děkuji i vám. Tak je to moc krásné. Teď jsem jí málem předala mikrofon. A ještě komu poděkuju. Určitě to je paní ředitelka Netolická z Domu dětí a mládeže Libertin, protože i její podporu to má. Takže i vám děkuju moc. A děkuji za pozvání. Je to krásný večer. Děkuji. Děkuji moc krát za krásná slova. Mě toho vždycky strašně dojímá. Tak, teďka ještě poprosím k nám na pódium, jestli můžeme paní ředitelku Mirku Netolickou, tak poprosím o potlesk. Já mám pořádku. A jestli vás taky mohu požádat o pár minut. Dobrý večer.
Já bych nejdříve chtěla poděkovat trenérkám, takže trenérky, pojďte ke mně. Bych chtěla taky moc poděkovat za to, jak nás reprezentovali, a přeju vám, ať se daří, ať máte hodně přátelů ve skupinách a užijte si celý školní rok. A vám, rodičům, bych dnes chtěla též poděkovat a hlavně popřát hezký Vánoce a všechno nejlepší v novém roce, hlavně zdraví. Tak já ještě jenom poprosím členy zastupitelstva, aby nám potom neutíkali, máme pro vás malé dárky. Děkujeme. Tak jo, to bylo z děkovačky téměř vše. Já bych chtěla ještě poděkovat za to, že jste fakt skvělý publikum a že nás hodně podporujete. Prosím, vydržte ještě chvilku, čeká nás poslední choreografie, takže z plných plic fanděte. Čeká nás poslední film, který zase bude uveden videem. Myslím si, že ho všichni znáte odpředu dozadu. Dozvíte se to z videa. Takže jestli můžu poprosit kluky, jdeme na to. Užijte si poslední show. Jako poslední nemůže chybět komedie a ještě ke všemu rodina a ryze vánoční. Pro mě je to jeden z nejvtipnějších filmů vůbec. Jako malá jsem ho viděla snad 800krát a mohla bych ho vidět zas a znovu. Co je na tom snímku úžasné, vedle skvělého humoru je určitě i jeho hudba. To k filmu napsal vážený pan John Williams, který má na svém kontě tvorbu hudby na nespočet filmových trháků. Jsou to například filmy Čelisti, Star Wars, E.T. Mimozemšťan a také nám všemi milovaný Harry Potter. Je to pro nás čest tančit na skoro celý soundtrack od takového velikána, jakým je pan Williams. Ale znáte nás. Ještě jsme to trošku vyšperkovali do tuťáckého stylu. Užijte si poslední část naší vánoční show v rytmu této skvělé americké komedie, kterou po zaznění prvních tónů určitě nemusíme představovat. Přejeme vám báječně podívanou a přejeme vám všem ty nejkrásnější Vánoce. Thank you.
Marvel, který je na žlitl celý dní spousta promocíním z boží Marvel, rády a fíde. Taky hračky. Možná, že se tam najde i nějaký ten klenot. No, je to tak. Je to ono.
funguje. No tak my už vás opravdu propustíme, moc krát děkujeme, byli jste úžasní, co